já jsem Verťa a vysvětlím tím, jak funguje posledné věci. Tady na tom sestávku vidíš, kolik je tam milimetrů. Kolik je tam milimetrů? 22. Aha. A tady, kolik je přesně milimetrů, tak poznáš podle tady té druhé. Takže je 22. 7. No a co jako? Tak, měří se tak, že na téhle vlastně osnově vidíš milimetry, takže tady vidíš, kolik to je milimetru. To je 22 a celý, to zjistíš podle toho, jak se to tady je s tou čárkou. Takže to je 22 celý. Maria. Tady máš ukázku, kde se podívat, jak to funguje. Třeba směšit tady. A kolik tam vidíš, Vojto? Tak. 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 1, 2. A v milimetrech? 12 celý? 12 celý. Šest. Yes. Já to nevidím, musíme ti věřit. To když tak rozmažu pak tý. Tak jo, tak si zatleskejte, díky moc. To změříš a podle toho, co bude nejvíš, tak ptáš, kolik je to milimetrů. Chápeš? Jasně, takže tady odrole je milimetrů a je to milimetrů. Tady to máš. Tak kolik, Aničko? Můžeš si to dát před sebe, tam je pojistka. Tři a půl. Krásný. Našla jsi i mikrometr? Jo, šikovná, děkujeme. Zmyslte si palec, jestli jeden palec, jeden palec. Nejde funguje?